Čau, já vás vítám u dalšího Let's Play z Minecraftu a jsme na serveru qplay.cz. IP budete mít v popisku a hrajeme Annihilation 1 a jsme v týmu Blue a Kingdoms je mapa. Mapa je Kingdoms, nebo nevím, jak to mám říct. Tady by jsem se měl dostat na druhý iron, pokud se nepletu. A jako nás tady moc není. Ne, tak jsem se dostal na... Takhle jsem se dostal na uhlí. Tak. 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 Jo. Jasný. Jasný. Vyžírka. Vyžírka má ironový krumpač a vyžírá, nevím proč. Já nevím, mě by stačil ironový krumpač. Jinak tenhle server je udělaný na 1.8, ale já to hraju na 1.7.5, protože 1.8 mi na tomhle serveru hrozně laguje. Ale je to na 1.8 na tomhle serveru nehratelný. Počkej. Ne. Ne. Jdi do prdele, kundo zmrdaná, pičo, vole. A jde do píči ten Nesy, vole. Jako jdi do kundy, ty spíčená kundo. Nebo nevím, co mám říct, vole, už. Fakt spíčený kundy, vole. Taky budu nabíhat, vole. Kill. Vole, taky jdu nabíhat, píčo. Ještě mě pojď zabít jednou, ty Nesy, vole, píčená. Nesy, možná, že máš, vole, dlouhý penis, ale tak... Píčo, vole, dlouhý penisáky, možná, aby se mu... Píčo. Ten zmrt skurvenej. Je fakt hroznej. Čuráku, vole, nevyžírej, píčo. Vole, už mě tenhle server, vole, jsem na něm teď začal hrát a už mě serou ty píčusové, co tady hrajou, vole. Fakt čuráci, kurva. Nebo jako jenom někdo je tady čurák. Tak, promiňte, jestli jste slyšeli můj mobil, ale zase mi někdo spamuje na Facebooku a na Skypeu a tak. Takže za to se taky chci omluvit, když ve videích bude slyšet můj mobil, jak pípá. Nevím, jestli to... Jo. Kurva, tak. Vole. A teď už mě můžou zabít, protože teď už nemám jako co ztratit, možná tak levely můžu ztratit, když mě zabijou, ale jinak už nic nemůžu ztratit. Promiňte, jestli budu rageovat, ale rageovat jako když mě zabil ten, nevím jak se jmenuje ten, Nesy. Tak jak... Jo. Kam? Kurva. Tam se mi nelíbí. Tam se mi nelíbí. Kdo chce Arigo za 50 či Ghost M?
Nikdo. Já Origo nemám, ale když to, tak si ho radši koupím za těch 600. Než aby se měl nějaký Ghost M. Si stejně budu mít lepší jméno, až budu mít nový komp, tak si koupím i Minecraft na něj. A koupím si na něj Fraps a bude videa v lepší kvalitě. 100 Pro. Nový komp budu mít na Vánoce, takže se můžete těšit nějak na lepší videa, v lepší kvalitě hlavně. Co to zase jebu? Tak. Jdu zkusit, jestli mi to zabere jenom jeden level, když to. Sebralo mi to 5. Vidíte, mám sharpness 1 aspoň. Můžu hitovat. Si stáhnu na 1.8 to. Si stáhnu na 1.8 Optifine a budu to točit na to z tohohle serveru. Jiným, protože jsem si to... Tak, já nejsem čorka, takže se nemusíš bát, ale tohle mi fakt házet nemusíš, jo, fuj. Nevíte, proč mi laguje to, aj tak, nebo tak, pane bože. Bože, zdravte do videa, jo. Zdravte do videa. Ahoj. Sakra, teď jsem si tady zase musel skurvit tu lampičku do píči, co tady mám vedle sebe u kompu. Jinak do či není full iron, má jenom iron match. Ten je v poho. Ten možná ho dám, ne kurva do piče, kondos! Ty pičo! Kurva! 1. Goldy. Kurva, goldy. Kurva 1. Já si to vyhvězdičkuju, kurva. Do piči! Jsem si to aj vyjebal tu klávesnici, kurva. 1 do píči, goldy. Je to skoro jen skillar, co bys čekala. Kdo mě zabil, vole? Jaký píču, jestli mě zabil ten Poky, tak píčo, vole. Ukáž.
Jo, poky 44, nic nemám, vole. Jo, já nic nemám. Co bys čekala? Píčo, a ty jsi hrozná píča, víš to? Kurva, jděte do píči, jo, není to náš Nexus, takže si to klidně píčujte, jak dlouho chcete, kurva. Jo, vole, ty jsi taky skvělař, jak píčák. Píčař. To jsi šukala zase. Oh. Hop. Jdu si něco zjebat, jestli s mým skillem. Hlavně ten má nějaký, nevím, jak říkal Marvex v jeho videu, že má nějaký ten PF4 nebo co, kurva, jak to, mě to hrozně začalo lagovat, když přišel ke mně ten půky, šuky puky. Oh. Jo, kurva, no píči. Ty píčo. Plápe, kurva. Wow, jo. Ty píčo, tak ode mě žádnej ten PvP skill nečekejte. Těšte se na vodko, zítra bude vodko, možná četa. S mým kámošem. Oh. Jo, nesi, pojď píčo. Jo, pojď. Ty, že si, kde si, píče. Kunda spíčená. Je ta nesina. Kurva, jděte do píči, vole. Neužívání reportu, vole. Jo, tak je dám. Report ne, jak se jmenoval. Report, jo. Půky, nebo ne, normálně stačí půky 44 had. Počkej tam. A ještě to byla jedna. To byla Nesy. Nesy. K.A. čárka Waterwalk. Fuck, tak. Do píči, kurva, už. Jo, půky, jo. To je půky. Ten půky nás chce zmrdit. Že jo, kde seš ty zmrdá? Kurva, kde je ten zmrd? Ten půkovský s půkem půkovským. S šukem šukovským. Počkej, braňte next. Promiňte, jestli ty něco slyšíte.
ale naflusal jsem si do mikrofonu, tak si ho utírám. Tak. Já si vyskočím nahoru. Já vím co. Já si dám ten kit sniper. Ten s tím lukem. Hajzl. To byl ten hajzl Archer, jo. Archer. Já jsem si myslel, že se jmenuje Sniper, ale je to Archer. Je to Archer? Je to Archer? Archer. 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 Jo, nevystřelil jsem. Poho. Ježíš, a fuj smradé. Adin SK nemůže mít hack, jestli opravdovej. Ne, vůbec. Ghost Mike na 10 bloků. Jedem. Teď už se netroufne. Už asi nepřileze. Už asi nepřileze. Já si jdu naposled změnit kit. Tak počkejte, jaký by jsem si dal kit. Jo, tenhle. Taky budu hlasovat každý den pro server. A budu co nejvíc hrát, aby jsem to... Budu k jednomu Nexusu, k jakýmukoliv, a tam si dám ten Soul Sand, udělám si Iron Crump a je vždycky to, budu takhle trolit. Jo, nevšiml si, počkejte, tady je kdo, tady je Yellow. OK, tak Yellow, těch je asi nejvíc. Vypadá, jo, těch je asi nejvíc. Diamonds snow spawn in the middle. Next. Next. Aha, tak já si to dám sem. A jdu krajt. Jdu krajt, jestli to nevykrajou oni. Vykrajete to. Počkejte, vykrajete to tam sami. Fuck. Tak. Hlasovat můžete každé 2 hodiny, OK, tak budu hlasovat každý 2 hodiny a budu to mít za chvilku hotový. Počkejte, podívám se, kolik mám. Jenom 17. 17, tak já si udělám ještě na chvilku, fuck, jak se to jmenuje. Dám si ještě minera na chvilku. Nebo zeptám se prvně, nemá někdo iron? Aha. Jsme cheatři. Chateři. Jo, tady vidíte.
Jsou prej cheateři. Tak. Tak aspoň cheaterům pomůžu mě zabít. Ha, umlátím tě, Ghost Mike'u, umlátím tě. Ty píčo, co to bylo? Jak letěl, ne? I believe I can fly. Ten Ghost Mike má pěknou KA, ale to musím nechat. Jak mě hezky killil. Lítáš to? Nade mnou jeden blok. Tak jako to potom pošlu adminům, nebo no asi jo, adminům. Nebo majiteli. Já nevím. Já nevím, jaká tohle bude minuta, 22. minuta. Takže počkejte, nějaká 19. minuta tohle je. Teď. Jo. Takhle. Jo. 24 je to na jeden ten. To projedu takhle ještě jednou. Takhle. Tak a enchantnu si něco za 14. level, když mám. Já se enchantnu meč. Doufám, že mi tam padne. Jebeš mě celou a nejdu pryč, kida. Jo no. Ten Ghost Mike má pěkný hacky, ten se takhle vyskočil a potom takhle skočil a boom, ale prostě letěl už. Letěl nade mnou. Jako I believe I can fly. To nemůže být copyright, protože zpívám falešně. To uznejte, to nemůže být copyright. Protože zpívám hrozně falešně. Já neumím zpívat. Je butiky, co neumějí hrát bez KAčka a bez hejku prostě. Což je půlka Yellownu. Si enchantnu meč a budu je killit. Teď mě zase zabijou, že jo? Počkej, teď ještě si udělám takhle. Takhle. Tak. Nevím, proč mi to teď hrozně laguje. Teď se to vůbec nedá hrát na tom, ani na tom. Pamatuju si, když to... Jo no, kámo. Fight speed. Jo, pěkně, tady vidíte. Maver, Tez, Fight Speed, nebo Speed Fight, nebo co to je? Co tam je nahoře? Nevím. Jednou do nás hitli, jo. To se mi nechce zdát. Takhle. Teď si tady to. Natěžím si stack. Přesně mi to vyšlo. On nic nemá, ale ty jo.
Ale ty jo. Jo, mám, no. Oh. No, teďka posílám video a nevím. Jo, posílej. Co chceš třeba... Jo, si posílej, co chceš třeba tvojí mámu. Video. Já budu takový... No. Nechceš brečet k mamince? Ne. Jo. Vole, jste fakt... Nevím, vole. Kokoti. 5. level. Jo. Tohle je enchant na 7. F2 pěkně. Au. A je tady první level i. Třeba. Jdi do piče, ty kundo! Adin SK, pičo. Adin SK. Kurva, pěkně. Pičo, pojď, vole. Pojď, ty zmrda. Skurvená KA, pičo. Skurvená KA, pičo. Ghost Mike, jo. Kurva, promiňte za ty rage. Ale píčo, mě to fakt sere, kurva, dost. Já jdu k Nexusu, protože, vole, teď už neničte jich glamy. Jo, ich ben. Ue, píčen. Spíčen, seš? Hej. Hej, seš píča? Seš, kurva. Máš píču z míčů, vole. A dneska, kurva. Jděte do pryče, hlídat ten zasraný Nexus, vy kokoti! Ich ben Hitler! Tak jedem. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat paleček nahoru, odebírejte, komentujte, sdílejte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.